Jak zažít spokojenost z úžasného sexu, už víme. Dnes vám ukážu nový Argin In, který vám pomůže dosáhnout ještě výš. Nový Argin In obsahuje unikátní složku Magisterium, která zvyšuje účinnost. Příznivě působí na erekci mužů a povzbuzuje touhu žen. Váš partnerský život bude díky Argin Inu o poznání šťastnější. Argin In. Ještě více sexu do života.